13 minut trvalo, než 12,5 tisíce běžců za tradiční zvuku Vltavy odstartovalo 17. ročník Sportissimo půlmaratonu. Součástí půlmaratonu byly nejrůznější doprovodné akce. Běžcům podél trati vyhrávalo celkem 18 kapel. Kdo si netroufal na 21 kilometrů, mohl si je rozdělit s přáteli do štafety. Běžcům přálo počasí, možná až příliš. V průběhu závodu sportovci spotřebovali neuvěřitelných 16,5 tisíc litrů vody. Pražského půlmaratonu se zúčastnili i radní městské části Praha 1 Tomáš Macháček a zastupitel Filip Kračman. Běžel jsem to podruhý a pocit jsem z toho měl horší než poprvý, protože jsem po nemoci. A jinak to bylo skvělý zážitek. Nejúžasnější na tom je doběhnout půlmaraton. Příští rok bych chtěl zkusit i maraton. Tak jako se ulicemi Prahy valily tisíce běžců, tak je lemovaly tisíce diváků. Malinko jsem běhala dřív a chystám se, že to ještě zkusím. Musí to být asi super zaběhat si takhle po Praze, kolem památek. Výlet do Prahy jsme si spravili s kolegou, kamarádom a samozřejmě maraton. Naši dva kolegovci těž běhají současný maraton. Běžecký rekord pražského půlmaratonu nebyl překonán, ale ještě nikdy nebyly tak vyrovnané výsledky. První tři běžci se vešli pod jednu hodinu a od 4. do 8. místa do 1 hodiny a 1 minuty. Karel Rychlý, Televize Praha.